Tak já už vás tady všechny vítám u mého dalšího výkladu, tentokrát tedy intuitivní. Vždycky jednou za čas jsem vedena takhle tady něco předat. Samozřejmě jsou to kolektivní energie, takže to tak prosím berte. A je to nějaký vzkaz, jo? Tady já se podívám na náhled nejprve, na jakou situaci by se mohlo jednat a pak tedy, co tady má pro vás zaznít. A samozřejmě, kdybyste měl někdo zájem o osobní výklad, tak mě můžete kontaktovat. Jo? Vlastně kontakty jsou tady pod tímto videem, veškeré informace najdete. Najdete tam i odkaz na webové stránky a na Hero, kde jsem tedy aktivní každý den. Tam máte i konzultace, vlastně členové tam mají ode mě skrze zprávy zdarma a mám tam víkendové výklady, denní výklady s výběrem na hromádky, k novoluní, k úplňku. Na Slunovrat jsem teď tam zveřejňovala, jo, výklady, takže je to tam takové pestré, mám tam i duchovní teda tématiky, například cesta duše, o duchovních partnerstvích, o nové zemi, o tom, jak vzniká duše, jak se učí, jak postupuje v úrovni vědomí. Jo, je tam takové jako pestřejší, takže pokud vás někoho toto zajímá, tyto témata, tak jste srdečně vítáni. A jdu se na to podívat, co mám tady předat. Já už to míchám tady. Co mám, prosím, tady pro někoho předat teďkom. O jakou situaci se jedná, jo? Podívám se nejprve tady na tu situaci. Abyste tak nějak hned třeba na začátku věděli, jestli to je nějaké poselství pro vás. Takže situace. Jaká tady je prosím situace? Tak eso holí, královna holí, desítka pentaklů, poustevník. Prosím, o jakou situaci se tady jedná? Tak, mám tady královnu holí, trojku holí, je tady hodně ohnivé energie. Wow, král holí. Král holí, královna holí, dobře. Devítka pentaklů. Věž. No. Katka poháru. Tak, to si ještě na to budu muset dovyložit. Tady z toho nejsem úplně moudrá, teda z toho konce tady. Dovyložím se ještě určitě. No, mám tady pár, jo. Královna holí, král holí, eso holí, uprostřed trojka holí, takže se tady spolupracuje. Co to znamená tady teda? Prosím, rytíř holí. Nicméně mě tady jakoby je tady věž, jo, a pětka pohárů toho, ten ukončení. Mám to tady teda u karty i manželství, takže tady se může jednat i o vztah opravdu nějaký stabilní. Mám tady u toho dvakrát soud. Dobře, královna mečů a eso pohárů. Král holí, král pohárů, pětka mečů. Spravedlnost. No. To je teda hodně specifický tady tento výklad, jo. Takže na mě to tady působí tak, že tam jako mám tady dvakrát soud a spravedlnost, jo. A mám tady kartu manželství a krále holí, královnu holí, šestku pentaklů, to je o nějakém vyrovnání. Tím, že to je u soudu dvakrát, u spravedlnosti, může se to jednat o nějaké vyrovnání se s něčím z minulosti. Jaké má ještě tady poselství, prosím, to šestka pentaklů. Věž, no. Ano, jo, věž tady. A mám ji tady dvakrát. Mám tady na začátku věž a na konci mám tady věž. Jo, propojuje se mi to tady, ty dvě věže. Mám to na šestku pentaklů, takže to, co jsem tady navnímávala, že se tam něco ukončilo a je tady jako vyrovnání, jo, s tím
vyrovnání a zároveň je tady zážeh nějaké nové energie. Jo. Je tady jako ve smyslu, je tady teda poustevník, 9 pentaklů, což jsou karty, které jsou hodně o nějaké individuální cestě vaší. Může tady být i nějaké rozhodnutí se pro to být sám nebo být sama. Je tady věž, je tady 5 pohárů. Mám tady i jako velekněze, který mi tady ještě s tím poustevníkem a 9 pentaklů vlastně říká, spíš mluví o takové touze jako uniknout, jo, do takového toho svého vnitřního prostoru a něco se učit, jo, něco se nějakým způsobem rozšiřovat obzory. Ať už je to duchovní růst, nebo to může být i nějaké nové obzory, jako ve smyslu nové obory, jo, obory, nové cesty. Můžou být, jo, kurzy, nějaké semináře, duchovní, jako nějaké duchovní nějaké proudy. To může být, co se týká jako vzdělávání. To tady někdo opravdu může mít, jo. Něco, co mu pomáhá se tady nějakým způsobem vymanit se z něčeho, co tady jako je v ukončení. Jo, ale ústřední energie je holí a 3 holí, jo, takže na mě to spíš působí, jako kdyby to bylo o nějaké tady dohodě. Jo, holí, co znamená ta 3 holí? Pentaklů. Královna pentaklů. 7 mečů, ale a vůz. Mám hodně karet tady. 9 pentaklů, jo. Dobře. Jako mám pocit tady, že někdo mohl tady i projít rozvodem, protože mám tady opravdu 2krát kartu soud a spravedlnost. A něco se teď řeší, jo, vyloženě v rámci toho, ještě jako dokončuje. Mám tady pentaklů, královnu pentaklů, holí, 3 holí. Je tam nějaký jako významný posun v téhleté oblasti. Je to tady teda v ukončení, protože mám tady zleva zprava kartu věž a 5 mečů, což je energie porážky. A královna mečů je takové jako vaše nastavení s královnou holí a posledním soudem, která mi tady říká, že se k tomu stavíte čelem, že tam něco komunikujete, něco řešíte, jo, v téhleté oblasti. Můžou tam přijít i opravdu i nějaké zprávy, jo, nějaké jako významné zakončení něčeho, co si jako řeknete a teď já můžu něco uzavřít a začít novou kapitolu. Jo, mám tady i posun. Zároveň je tady ale pentaklů, královna pentaklů a 7 mečů, takže to jsou hodně jako energie, spíš na osobní výklad. Na mě to působí tak, že buď tady někdo ještě něco řeší do toho pracovně, kde teda se cítíte nějakým způsobem jako zrazovaní. Jo, 7 mečů. Co to znamená tady? Prosím, co to znamená 7 mečů? Dobře. 9 pohárů. No, dobře. Buď to může být pracovní oblast, anebo ještě teda tady něco jako řešíte, anebo je to něco v rámci toho, co se týká jako financí a majetku. Může to být samozřejmě jako majetkové vyrovnání, pokud se tam jednalo o vztah stabilní nebo o manželství, protože mám tady opravdu toho 10 pentaklů, toho krále holí a královny holí. Opravdu je tady pár. Ale tím, že u toho mám prostě tu 7 mečů, královnu pentaklů a pentaklů, tak na mě to působí tak, že buď tam jsou nějaké finanční ztráty, nebo se tam něco řeší ještě, jo, v rámci jako financí, možná i v rámci hmoty, jo, přerozdělování majetku nebo něco takového. A pokud ne, tak tady někdo může řešit i něco jako v práci, ale tam je ta zrada jako na komunikaci. Jo, to je takové jako... Na mě to působí, tyhle ty kartičky vychází 7 mečů, páže mečů, když páže holí ještě, když jako někdo vám něco řekne, něco vám takzvaně slíbí, na něčem se jako dohodnete a tu dohodu třeba nedodrží. Jo, je to na komunikaci. Něco. Vyloženě tady vnímám nějaké nedodržení smlouvy, nedodržení dohody. Jo, takže... A samozřejmě se to může týkat jako vyloženě individuálně té práce. Jo, nějakých pracovních záležitostí, nedodržení smlouvy, nedodržení dohody.
A nebo se to právě tady týká tohoto vztahu, jo, královna holí, král holí. A pokud to ten vztah je, který tady byl ukončený, a může to být nějaký stabilní vztah nebo i rozvod, protože opravdu tady jako mám kartu, teda ukončení, jo, manželství, ukončení vztahu, tak se tam můžou právě řešit i v rámci tohoto nějaké jako záležitosti majetkové, dohody, nové začátky, jo, ale je to hned v té 7 mečů tady, jo, takže na mě to spíš působí tak, jako kdyby tam jste si řekli tady, že si půjdete tou svojí vlastní cestou, jo, mám tady kartu vozu a poustevníka a 9 pentaklů, to jsou opravdu karty, kdy jako by se tady někdo řekl, dobře, ale já už si chci tvořit to své. Já už se chci jako z toho vymanit, z tohoto. Jo, tohle opravdu může být i nedodržení nějaké komunikace ve smyslu, jako někdo vám něco řekne, že se třeba ozve, napíše, zavolá, nebo se na něčem fakt důležitém dohodnete a mám to tady s královnou pentaklů, s asem pentaklů, to může být cokoliv. Jo, zase samozřejmě v těch obecných energiích těžko se to jako určuje. Může to být ale tím, že jsou to pentakly, něco se týká financí, zázemí a práce. Ale samozřejmě to může být i nějaké jako v rovině těch majetkových záležitostí třeba. Jo, ale mám tady vůz a spravedlnost, to znamená nějakým způsobem já tady vnímám, že ta situace směřuje k vyrovnání, k rozřešení a k dokončení. Jo. Zase je tady energie té 9 pentaklů a 8 pohárů. No. Vy tady od toho odcházíte od té situace, jdete si jako spíš takovou jako tvoření si toho vlastního zázemí, mně to přijde. Pokud se to týká i tady nějakého domova, kdy jste třeba tady byli v odloučení tady s někým, tak je to opravdu o takovém zaměření se na vytváření se vlastních hodnot, jo, vlastního pocitu bezpečí a domova. Takhle to tady na mě tady působí. Jo, ale spravedlnost, poustevník, věž a 2x karta soudu je zakončení. Už tady mám kartu svět, ten taky zakončuje se soudem. Jako zakončuje se nějaký cyklus, jo, něčeho pro vás jako důležitého. Tak, já si ještě takhle dovyložím tedy z tohoto tarotu, co ještě o této situaci třeba máte vědět. Tak, co o této situaci ještě mám předat? Královna mečů. Se tady opakuje, mám tady ještě předat. Zase je tady velkněz. Co to mám předat? Jo. Zase je tady 6 pentaklů. Dobře, 8 pentaklů. A ještě k této situaci opravdu na spodku ještě velekněžka a tady mám hned zase královnu mečů a mága, takže je opravdu vidět, že vy tady už jako berete tu situaci do vlastních rukou, nenecháváte se moc do toho vtáhnout, takže proto je tady už to, co tady vnímám od začátku, že se to tam blíží jako opravdu jako k finálnímu rozseknutí, dokončení. A vy se k tomu stavíte poměrně asertivně, čelem, jo, s chutí něco dokončit, něco uzavřít, něco vykomunikovat. Zároveň mám tady teda sluníčku, 6 pentaklů a 8 pentaklů, takže pokud se to týká ohledně těch financí, tady 7 mečů a Eso pentaklu a královnu pentaklu, kde já tam vnímám, že tam mohlo být nějaké ztráty třeba finanční, nebo tohle můžou být i vyloženě krádeže, jo, ale to jsou fakt specifické věci, jo. Královna pentaklu, 7 mečů. Kdyby to vyšlo v osobním výkladu, tak vám řeknu, dávejte si pozor, jo, něco tady, jako buďte bdělí, buďte pozorní, jo, ale to je hodně specifické.
Nicméně, pokud se tam týkalo nějaké neporušení dohody nebo něco se týká i jako právě toho v těch financí, práce, tak je tady teda 6 pentaklů a 8 pentaklů, to znamená, je tam zase nějakým způsobem vyrovnávání, to dávání, přijímání. Jo, že se zase vlastně, vám ty karty říkají, proměňuje ten cyklus. Jo, vy se tady pouštíte do nové práce, do nějakého nového koníčku, jako zaměření se na něco nového. To je tady evidentní i s tou královnou mečů a mágem. Jo, takže vyloženě je tam odklon energií v tom, jako od vás, v tom, čemu vy chcete dávat už pozornost. Jo, a tím pádem vlastně tohle se může dokončit v podstatě, protože vy už na tom nevisíte, nějakým způsobem na tom nelpíte. Jo, není tam, nevnímám tam zas až takový náročný energie, spíš tam můžou být nějaké nečekané ještě zvraty, jo, třeba informace, zprávy, ale vnímám to, že už je to nějakým v procesu jako před dokončením. Jo, takže je tam vyloženě váš takový zájem už se soustředit na něco úplně jiného. Jo, nejlépe na vás a na váš život. Novou cestu. Jo, takže já tady opravdu jako vnímám vás jako stavím se tomu čelem, mám tady u toho mága, to je ta tvůrčí energie. A převzetí zodpovědnosti, jo, za tu vaši cestu, za situaci. Co teda zase já tam vnímám, že tam můžou teda, i když je tady sluníčko a 6 pentaklů, přijít i nějaké zlepšení, třeba finanční situace, jo, na základě toho, o čem já jsem mluvila tady. Vidíte, že tam je, zase ona drží ty mesky vah tady, stejně jako je ta spravedlnost, nějaké jako vyrovnání se. A zase ta spravedlnost nemusí vždycky být nutně pozitivní, jo, nebo zase, co je pozitivní, co je negativní, jo. Já to takhle nerada jako škatulkuju. A z toho nadhledu je všechno spravedlivé, jo, z toho vyššího principu duchovního. A tam neexistuje nespravedlnost, jo, nebo křivda, nebo že tohle je dobrý, tohle je špatný, jo, protože pro tu duši, my nevíme, co je pro tu duši dobré. Jo, může být právě dobré i to, že vám někdo nepomůže. Může být dobré i to, že se něco nepovede. Jo, protože se zase na tom nejvíc ta duše naučí. Jo, jako uvolní se jí tam třeba nějaké programy, nějaké záležitosti, dojde k většímu růstu uvědomění, pochopení. A zase jo, je hrozně snadné jako opravdu říct, tohle je dobré a tohle je špatné. Opravdu ta duše tohle nerozlišuje, to rozlišuje jenom ego, jo, lidské, jako člověk. Duše pro ní není dobré nebo špatné. Ta duše si naplánuje nějaké záležitosti, úkoly, kterými potřebuje projít, tak by to tady zvládla, to, co si tady sama naplánovala, a neříká si, tohle nechci, to je náročný, to fakt jako je špatný, jo. Ne, jo, tam naopak jako si často ta duše toho nabere opravdu hodně, jo, aby to tady dokončila, aby prostě obstála, aby už si to nemusela vlastně brát do dalších životů, takzvaně, jo, to svoje téma. Takže z toho vyššího principu je všechno spravedlivé. Samozřejmě, když řeknu, že se tady dochází k vyrovnání a ke spravedlnosti, berte to zase tak, že ta spravedlnost tady říká, dostanete to, co si zasloužíte, to, co je pro to vyšší dobro. Jo, jenom zase, jo, jako já, když třeba testuju v SRT a vhodnost něčeho, tak je tam vždycky důležité třeba u toho říci a při všech zohledněných jako známých i neznámých okolností, jo, žádám o vytestování, jo, ale ne vyloženě se ptát na to, co je pro mě dobré, nebo co je pro někoho dobré, protože to, co je pro někoho dobré, můžeme označit třeba i jako náročné, jo, jako velmi náročné. Takže jenom je to pro tu duši dobré, protože jí to zase výrazně posune někam jinam. Jo, takže neškatulkujme úplně dobré, špatné, ale je to tady ve vyrovnání. To znamená zase, ty karty říkají, jako uděje se to tak, jak se to udít má, pro to nejvyšší dobro, blíží se tady něco k završení, ale já to tady hlavně vnímám u tohoto výkladu s tím, co tady vyšlo, co ještě o tom máte vědět, je, že tady nemáte pochybovat a máte se teda k tomu stavět čelem, jednat otevřeně, na rovinu, asertivně a vnímám to tady jako pustit se do něčeho nového.
Opravdu tady může být i opravdu jako přilepšení, jo, v té finanční tedy oblasti, nebo minimálně nějaká zastabilizování, jo, té finanční oblasti. No a mírnost a velekněze já tady vnímám, že tam může být někdo, kdo tam stojí při vás, jo, kdo tam jako je pro vás důležitý a to znamená, co tady dnes poselství a 2 pohárů, no. Takže jo, kolo štěstí. Mírnost. Jako vnímám tady nějakou osobu, která tam může při vás stát v těch procesech, o kterých já mluvím. To opravdu je samozřejmě těžko říci v kolektivních energiích, jo, v obecných, ale ta podpora tady je. A pokud to není někdo konkrétní, tak je to zhora, protože mám tady velekněze a velekněžku a to jsou duchovní. Je to duchovní podpora, ochrana vedení, jo, zesílené, takže nebojte se i požádat o to vedení. Říct si o něj, říct si o to, ať se děje pro nejvyšší dobro třeba všech zúčastněných. To je třeba formulka, věta, která hodně pomáhá uvolnit i lpění na nějakém výsledku. A myslím si, že je tady zpráva, ať i nepochybujete. Jo, sluníčko je jako rozjasnění nějaké cesty, rozjasnění nějaké situace. Já se ještě takhle tady dovyložím jako radu. Zase tady je ta spravedlnost. A eso pohárů. Takže rada je tady vyloženě věřte v sebe a ve vyšší vedení. Věřte, vyloženě víra ve zdroj, víra v sebe a víra jako nahoru, jo, spravedlnost eso pohárů. Věřte v sebe, pokračujte tady a dovolte si zase rozsvítit jako radost, jo, ve vašem nitru. V poustevníkovi 3 pohárů, 9 mečů, tady jsou nějaké hodně zabývání se nějakými starostmi, jo, ale já to spíš vnímám o to, o čem já jsem mluvila před chvílí. Jo, takže můžou tam přijít nějaké jako samozřejmě informace důležité, ale pro vás je tady to podstatné fakt se jako zaměřit, vyloženě odklonit, o čem jsem mluvila, tu energii na tu vlastní cestu, na nějaké nové koníčky, záležitosti, při kterých bude vaše srdce plesat radostí, kdy se znovu jako, i kdyby to byly drobnosti, jo, začnete radovat. Vyloženě tohle je radost v srdci, radost v duši. Poustevník 3 pohárů. Jo, co vám karty radí. Jo, dovolte si znovu prožívat radost v srdci, radost vnitru. A hlavně tady teda taky jako naplnění vlastního poháru, sebepřijetí a důvěry v sebe a nahoru, jo, v to vedení, v ten zdroj. Takže máte tady jako sestavit za sebe, no, ono se tady opakuje. Jo, prostě se postavit sama za sebe, no, tady. Císařovna eso mečů. S takovou jako sebedůvěrou. Tohle je opravdu eso pohárů, císařovna o sebedůvěře, o sebepřijetí. Jo, rada. Zaměření se opravdu na to, co vám dělá radost. Tady je taková jako spokojenost v té 9 pentaklů. Ale
A hojnost, no. Tady je to hodně o těch financích, jo, taky. Nebo vnímám to tady od začátku, tu část tady financí a prosperity. Jo, to je přesně ta císařovna, je to tady i ta, o čem jsem mluvila, to sluníčko, 6 pentaklů, 7 mečů. Jo, takže tady vyloženě může být i zastabilizování právě té finanční situace. Jo, tam vyloženě někdo tady, to já cítím od začátku, něco tady řešil. Jo, z úřady přes soudy možná. A tam bylo nějaké porušení, nějaké dohody nebo něco takového. Může to být, jo, ať už je to přes ty soudy v rámci nějakého ukončeného manželství anebo v pracovní oblasti. Tak tady je to ale o tom, ať jako posun v životě, no. Odklon té energie, příznivá nabídka, úplně jako z téhle situace, tak aby se mohlo pochopení souvislostí, jo, a přítomný okamžik, aby se to mohlo právě tady ukončit. Tohle je vyloženě zpráva, co já tady načítám, posun v životě, u toho je přítomný okamžik, právě, že vy se v tomhle už nemáte nějakým způsobem pitvat nebo analyzovat, protože to už je tam jako, to už jako proběhlo. Jo, to je to, co tam prostě já vnímám. To je něco, co tam proběhlo, co se jenom čeká na nějaké dokončení, nebo možná v energetické rovině. Jo, a pomůže vám v tom, že budete v tom přítomném okamžiku a zaměříte se právě na to, co vám činí radost. Jo, i třeba na nějaké nové směry v tom vašem životě, v pracovní oblasti. Jo, vyloženě je tam takové to dát sebe v tenhle moment na první místo, netlačit na sebe, ale uvědomit si, co máte, za co jste vděční, co vlastně jste vybudovali, co vám vlastně činí radost. Jo, a to vám vlastně pomůže i, si myslím, nějakým způsobem tady něco dokončit, protože vy už na tom vlastně nebudete energeticky vyset. Jo, nebudete už jako vyset na tom a lpět na tom, ať se to teda dokončí, pohne a tak dále. Vy tam odkloníte tu pozornost a tím to uvolníte. Jo, je to jenom o pozornosti. Takže pochopení souvislostí, je tady hojnost, posun v životě a příznivá nabídka. Příliv financí, takže máte to tady. A na spodku jste na správné cestě. Jo, takže vidíte, jo, je to tady dvakrát vlastně. To je ta energie, tohle je vyloženě, co já tady vnímám, hra energie, jo, nebo prostě je to energie, peníze jsou energie, finance jsou energie. Pokud tam nebudete úplně na něčem vyset, na nějakém zklamání, jo, kde byl možná i nějaké finanční ztráty nebo nějaká, jak jsem o tom mluvila, porušení nějaké smlouvy, dohody, tak vlastně tam v ten moment to k vám může, jo, protože vy vytváříte vy vytváříte tu novou energii, nové směry. Dáváte pozornost k tomu, co vám dělá radost. A tam může pak ta energie proudit, jo, i časem těch financí. Takže o tom to je tady. Příliv financí, příznivá nabídka. Dobře. Tak já si ještě takhle na závěr vytáhnu pro vás kartičku. Vyjádřete se jasně. No, takže je to tady vlastně opět to, o čem jsem mluvila. Vy máte tady jednat sami za sebe. Asertivně, otevřeně. To vlastně, o čem já už jsem mluvila. Do několika měsíců. Odpoutejte se, jo? Tam je potřeba, a to se tady jako dokončuje, odpoutat se od téhleté záležitosti. Jo? Právě díky té energii, aby se to pohlo. Tak. A ještě na závěr se ptám, co je v tom pro vás takhle za úkol ještě. K tomu tedy, co zaznělo. Tak je tady bohyně Minkate, Minemosine, pardon. A minulost. Jo, takže ještě vám na závěr přečtu tuto bohyni, co tam máte za úkol, je to pod vibrací
sedmičky, takže je to opět ta karta vozu, která vám tam vyšla, takže je tam ten posun. Jo, tady někdo vyloženě něco dokončuje, ale je potřeba opravdu se zaměřit na to nové. Jo, nepytvat se a nespadat do té analýzy toho, co tam bylo. Jo, to tady je. Proto máte i přítomný okamžik a symbolicky jsem tu kartičku minulosti dala těsně pod ten přítomný okamžik. Jo, tady. To je ten klíč tady. Takže v minulosti jsou ukryté momenty, které skýtají obrovský poklad. Když si projdete vlastní vzpomínky, které patří do sféry působení řecké bohyně Mnémosyné, odhalí se vám nezměrná moudrost. Najdete tam ponaučení, která jsou jako posvátné talismany z minulosti, podobající se skamenělinám v jantaru. Nyní můžete důvěřovat svým instinktům, že když vám něco připomene minulost, skutečně to obsahuje jádro starého v novém. Je to skvělá příležitost činit zasvěcená rozhodnutí a začít dělat věci jinak. Tato bohyně pro vás má další neobyčejné poselství. V životě je mnoho okamžiků, kdy jste postavena před volbu. Máte moc učinit krásné změny a stát se kreativnější, silnější a živější. Vzpomínky na buněčné úrovni těla sice někdy vyvolávají hmatatelný strach, ale když se dokážete přenést přes minulost a objevit nová území, přijde nová vize svobody. Minulost už nikdy neuvidíte stejně, neboť strnulé přijetí nahradí moudrost. Vzpomínky se změní, protože jste se změnila vy sama. Takovou svobodu lze získat ochotou, snahou a zvídavostí. Vztahy se obohatí dalšími možnostmi a veškeré bezprostřední rozhodování už nebude vláčeno starými neprospěšnými vzorci. Bohyně Mnémosyné si přeje, abyste takový zázrak zakusila. Tak jo. Takže za mě to takhle, přátelé, vše, co jsem tady měla v tento moment předat. Já vám děkuji a zase se uslyšíme tady nebo na Hero. Mějte se krásně a ať se vám daří.